Taneční solo, zvedání stárka a hošie. Tak přesně tyto zvyky jsou součástí mužáckých hodů v Kosticích. Ty zde připadají na hodovní pondělí, které je na program více než bohaté. Nechybí průvod, veselá zábava v Sokolovně a především pohled na překrásné slavnostní kroje. Snažíme se dodržet staré zvyky, jak je naši dědové a všetci otci, tatové a všetci, jak to dělali, no tak. Snažíme se dodržet, co nejde, jo. Jestli nám to teda vydrží, jestli budeme mít nějaké pokolení po sobě, to už nevíme, ale doufáme, že jo. Začíná to solem, pak se zvíne stárek, pak jsou hošie, po hošiách zavedeme stárka dom a večer už je potom náš. Máme tady mužácké hody. Mužáci jdou v kroji, mají mužácké solo, ale protože každý tady máme děti, aby se tady děti nenudili, tak jsme vymysleli dětské solo, které právě proběhlo, tak dostanou nějakou sladkost, dostanou nějakou malou upomínku, kterou si připnou na kroj, zatancují si s rodiči a všichni, já si myslím, že jsou spokojení. Hudební stálicí místních hodů je dechová hudba Lanžočanka. Ta dětem k solu zahrála tematické písničky z večerníčků a pohádek. Teď hráli nějaké večerníčkové, nebo hráli z Princezny Zemlejna, to oni ale jakože asi si vybrali sami, to jsme jim neříkali. A Káčátko, které se možná k tomu kroji moc ani nehodí, ale děti byly spokojené, tak já si myslím, že ta jedna písnička nevadí. Zeptali jsme se místních krojovaných, jaké povinnosti na ně na hodovní pondělí připadají. Znamená to to, že musíme uspořádat dětské solo, uspořádá se mužácké solo, dětem se nechají zahrát nějaké písničky a celkově se tady vlastně postaráme o ty lidi. Je to takové více vlastně soudržnější to pondělí pro všechny. Jaká je vaše nejoblíbenější část hodu? Tak asi určitě neděla, začíná to tím průvodem, kdy jdeme pro stárka. Půjdeme ke starostovi a vracíme se sem, kde následuje zábava do večeře. No a po večeři už je to takové volnější a už to upadne takový ten stres těch hodů a na tom je to ta nejlepší. Jak to zatočí na tu ryčastu jauku? Chodím v kroji už asi 4 roky, budu začínat 5. rokem a vlastně je to taková rodinná tradice, i když vlastně já jsem ze začátku nechtěla, ale ten kolektiv mě přesvědčil. Já chodím teda od malá a pak jsem měl chvíli pauzu a teď jsem vlastně šel 1. rokem a baví mě na tom ta krása kroju a ten asi verbuň. Místní krojovaná veselice se sice odehrává na podzim, ale letos tomu počasí opravdu nenapovídalo a tak si krojovaní mohli užít babího léta. My máme hody kvůli tomu, že tady je kaplička Terezie, takže máme hody kvůli tomu, ale dnešní počasí vyšlo úplně tak nádherně, že ani nevypadá, že je 14. října.